Čau, vítám u dalšího videa. Dneska budeme řešit pornotek. Budu vám odpovídat na otázky, které jsou spojené s dildem, se sexem a s takovýma pičevinama. Budu upřímnej. Takže jestli řeknu nějaký hovna, věřte na to, prostě jsem chuť. Čau. Když mluvím takhle, tak je to super, ale když mluvím takhle, tak je to dildo do penisu. Tak jo, sešlo se 6 komentářů pod statusem a 2 lajky. Díval ses někdy na porno s kamarádem nebo kamarády? Díval jsem se na porno s mamkou, bylo to docela nedávno a koukali jsme na totální dildo. Oblíbená stránka na porno a kategorie e-porner a kuď. Když jsi se naposled na porno koukal, dneska ráno. A máš rád penisu. Díval ses někdy na porno? Natočil by si za 100 000 hovno? Asi ne, to zase jako takhle ne. Já nejsem teplej, nestrkám si dildo do píči.